závodu na 10 km chůze Jaromír Morávek, tak jak budete hodnotit to celkové druhé místo? No, tak já jsem se svým druhým místem docela spokojený, i když mohlo to být dneska lepší, věřil jsem si na lepší výkon. Bohužel toho dneska nevyšlo a dopadlo to tak, jak to dopadlo, ale já jsem nějak spokojený. Říkal jste, že jste si věřil na lepší výkon, ten čas byl tuším pod 47 minut, tak s tím tedy spokojený nejste? No, myslel jsem si, že můj standard bude lepší někde okolo 44,5, zhruba tak nějak, no. Mám pocit, že letos jste zašel kolem 43 minut, tak jak vlastně vnímáte celou tu letošní sezonu? No, s letošní sezonou jsem velmi spokojen. Zašel jsem v podstatě, jako měl jsem úspěchy lepší, než jsem očekával. Národní dorostenecký rekord na 5 km, spokojenost prostě s ním naprostá. A ta desítka, ta byla taky bombová po 44 minut. Já jsem spokojený. Sám jste to zmínil, vy jste teprve dorostenec, tak jaké je vlastně být druhý na mezinárodním závodě, tak to už mezi juniory? Nevím, nějak jsem nad tím nepřemýšlel asi do hloubky, nebo nevím, nějak to neprožívám to úplně asi, no, takhle. Poslední otázka, hodně těch závodů je také na dráze, tak jak velký je to rozdíl chodit na dráze a mimo ní? No, upřímně, a spousta asi závodníků vám to potvrdí jako chodců, že silnice je mnohem rychlejší než dráha. To rozhodně. A nevím, co bych k tomu dodal, no. Díky moc a gratulace.